Ubisoft Spunkle. Dámy a pánové, vítejte u... bylo intro. Hello my friends, je lepší. Vítejte u čtvrtý, doufám, teď jsem to úplně... Úplně se mi to vykouřilo z hlavy. Čtvrtý části Let's Play Assassin's Creed Brotherhood. A abyste viděli, že si čtu vaše komentáře, přepírám na angličtinu, jak jste chtěli. No a v minulém partu jsme skončili to, jak jsme zrenovali ty staje zadarmo. A myslím, že teď máme právě doprovodit na koni, tam toho Machiavelliho, myslím, doufám, abych neřekl zase nějakou úplnou kravinu, což se klidně může stát. Zbroj je rozbitá, já bych řekl, že moje zbroj není rozbitá. Bude, ale není. Co se čteční loadingy jsou vždycky dlouhé, ale už jsme zpátky ve hře. A tak výborně, 16 fps, nechápu demence. Tak hello. Aha, tady je vzpomínka. Aha, my jsme ho ještě nezrenovovali, tudíž si to uděláme ještě jednou. Takže znovu renovujeme stáje, zadarmo. Tak a nyní nasedneme na koně, jak si nasednu na koně. Tady na toho. Dobře, ještě tohle. Pro nás synchronizace, nestraťte žádné zdraví. Dobře, tohle by mohl být trochu větší problém. Zavolat koně. No já bych si ho zavolal, kdybych ho... Počkej, já potřebuji nasednout na koně. Počkej, čekej. Nemůžeš na mě počkat? Aha, výborně, už na mě čeká. Uhněte vojáčci. Nejsem nepřemožitelný. Teoreticky. Hodit peníze z koně, asi házet peníze nebudu. Tak, zatím to vypadá jako velice pohodová mise, ale vzhledem k tomu, že pro plnou synchronizaci potřebuju ztratit... Vlastně nepotřebuju ztratit. Nesmím ztratit, jo. To je to správný sloveso. Nesmím ztratit ani jeden čtvereček zdraví, tak to asi nebude až taková procházka růžovou zahradou. Jako je tady. Pantheon. Myslím, že ne. Teď tam najednou probliknul, myslím, něco s Desmondem. To na to se podívám, až se budu na ten Let's Play koukat potom. Tady se na ně přímo nekoukám, ale tohle by mě třeba zajímat, co tam bylo. Vy si tady můžete zastavit video znova. Takže... Čtěte si titulky, spíš nesoustředíte se na mě. Jestli jsou taky. A? Tady určitě vyběhnou nějaký vojáci. To je až moc nápadný. Aha. Tak ne. Dobře, když chceš, tak já jdu. Dopadněte zloděje. Kdybych moc dopadl, dobrý, už se můžu končit hýbat s kamerou, což jsem předtím nějak nemohl. Strašně pojďte RT plus B, ano, to už jsem prováděl. V prvním partu, takže vím, jak se to dělá. Uhni, dobrý. Uhni ženská, nekoukej se do země, koukej se na cestu. Uhni chlape, a teď pozor, teď uděláme srazit. Tak se to dělá. Oh, někdo nás viděl. Hele, on mi ukrad prachy, jo, chápeš to? Jak jsem tady sakra mohl ztratit zdraví. Já za nic nemůžu, dobrý, nechaj mě na pokoji. Takže zase jdeme výš, než oni můžou. Kromě lučištníků, kteří tady samozřejmě oxidují. A tak my také efektně oběhneme. A půjdeme zde tudy. K další vzpomínce. Výborně, vezmeme teď po zemi. Změna. Acha žebráku, já běžím. A jakmile se Ezio rozeběhne, už ho nic nezastaví. Kromě je tam tý ženský. Máme asi tam. Il Campi di Campi do Glio. Nebo tak nějak. Určitě to nějak podobně bude. Jo, je pat, že musíme tam nahoru, což tudíž bych to asi mohl oběhnout. Tudy. Že by to bylo lepší. A s tím si budeme povídat. Jak určitě jste si mohli všimnout, tak Assassina teď dávám celkem často, protože mě dost baví. A mám tady Baziliku de Santi Maria in Aracoeli.
vlastně prakticky to, jak mě Let's Play baví, poznáte podle toho, jak často ho dávám. A tady je rozhledna, což nemůžu nechat bez povšimnutí. Takže asi se mě teď baví fakt nejvíc, protože je to zcela epická hra. A máme tady pírko, jedno z deseti. Super. Počkat, tudy ne. Tudy? Ne, tudy se Ezio taky neodhodla tam vylíst. Tak tudy! Ne, tak už byla jenom jedna strana. Jo, dobrý, tady jsou otevřené žaluzie, jestli se tomu tak dá říct. A sakra, ale tady to nebude tak lehké, musíme nejdřív jít tudy. A teď tudy. A jsme nahoře. Aha, tak ještě nejsme nahoře. Tak ještě jednou se musíme obtočit. Až teď jsme nahoře. Pojďte se na ten nádherný rozhled na Řím. Tam máme koloseum, teď máme Ezio skočil dolů. Tam máme nějaký sloup. Tam máme věž, tam máme Pantheon. Tam máme nějakou rozestavěnou baziliku, nebo co to je. No prostě je to moc krásné město. Tam už nesmíme, tam už je to pryč ze vzpomínky. Leap of Faith. Co možná měl dělat, protože potřebuji tam nahoru, ten Piody Vespasiano, myslím, tam bylo. Promiňte, neumím číst italsky. Kdo z vás umí číst italsky, napište do komentářů, kdo z vás umí číst italsky. Protože to mě fakt zajímá, jestli tam někdo takovej je. Tady tudy by se možná teoreticky dalo taky vylíst nahoru. Ale teoreticky nikdy neznamená to samý, co prakticky. Takže tak tudy ne, tak to vemme tudy. A tudy. A jsme zpátky, skočíme se tady do toho chlapa, tomu to očividně nevadí. A jsme zase v Palazzo de Conservatori, což je úplně někde jinde, kde jsme byli předtím. Ale tam jsme byli předtím. Takže nejsme až tak daleko. Tudíž asi majiteli tohoto paláce to nebude vůbec vadit, že mu tady lezu po stěnách. Možná už na to zvyklý, kdo ví. Výborně, a je to přesně tady, někde, cirka. A sakra, zase jsme skočili nějaký tlustý ženský na hlavu. Netvaří se zrovna šťastně, ale protože nás nechá na pokoji, což bych jí radil. Aha. I'm here. Did you liberate your money from our friend? I did. A small victory. They add up, and in time with work we'll have a few dozen more. And in time, Cesare's gaze will return to us, and we'll be broken again. Now, where is my contact, Vinicio? He should have already intercepted the letter. Follow me. Dostihněte kuriéra Borgiu do jedné minuty. Oh, ten obrázek nenapovídá tomu, že to bude taková pohodová mise jako byla ta předchozí. Oh, ale pojedeme do Kolosa, tudíž to bude hodně zajímavý. Naštěstí Kolosum není daleko, protože jsme ho už viděli tam z té rozhledny. To nebyla určitě tam ta rozhledna, zase jsem řekl úplně něco špatně. Ale jo, to byla ona asi. Takže prodíráme se tady davy lidí. Vůbec stejně nebereme ohled. Ale důležité je brát ohled pouze na vojáky. Já jsme u Tempiody Saturno. Saturno. Ne Saturno. Hele, kde se flákáš? A zase Archeody Setimio Severo. Nějaký oblouk. A my už vidíme krásné koloseum. Když se změnilo na světlení. Tady bacha, tady nějaká fronta. Trochu jsme ji rozházeli. To je zase druhý Archeody Tito. The Pope is very clever to keep this place in business. It fools your friends, the people, quite easily. When did you become so cynical? I merely describe the reality of Roman today. But all may not be lost. The good news is that we have allies in the city. Colosseo. How much this will last, however, I cannot say. To ještě daleko. A. He was attempting to speak to official Vatican mail. Perdonatemi, signori. You must be mistaken. Who are you working for, ladro?
I am working for no one. Then no one will care what we do to you. Jo, jdeme na něj. Haha, takhle se to dělá. Mocný útok, to byl možná mocný útok, nevím. Když to po něm teď zmlátíme skrytou čepelí, no zmlátíme, spíš rozpícháme. Čili musíme rozkopnout tu branu, prorazit, ale rozkopnout je lepší slovo. Jo, běžím. Tak tohle to musíme dostat do jedné minuty, což nevím, jestli se mi přímo povede. Třeba to nějaký exkluzivní skiller. Aha, tak to nebyl nějaký exkluzivní skiller. Takže to by bylo, a teď se půjdeme, porozhodneme se po nádherném koloseu. Což je dost pěkná. Opustěneme se, že jsme měli dobrý. Já tam budeme čas někdy jindy. Že většinou tady ty e-maily opravdu jsou jen tak o ničem, spíš jako takový doplnění v příběhu. Tak kde pak máme tu další vzpomínku? Dobrý, to není až tak hrozný, to by se mohlo dát zvládnout. Bez problémů. Moje vlajka, ale to všechno, na to bude čas dost. Můžeme jí vzít nějaký speciální pár, kdyby mi tak běhat. Když nevím, jestli vás to bavilo, Termedity a Trajano. A už pozor, Esquilino. Probíháme z jedné památky do druhé. Sakra, nějaké vykopávky. Zříceniny, nebo co to je. Když to paní to určitě není nově postavený. Doručte dopis u Termedity Trajano. Nestraťte žádné zdraví, takže to by zase nebude asi tak lehký. Oh hej. Tak tady tu čas si pamatuju celkem. Tady byl úplně epický fight samozřejmě, jak vidíte. Takže zase jdeme double kill. Teď jsem přerušil kombo. Počkat, výborně, double kill. Jestli dobře počítám. Tak tebe. Tak a jdem. A ne, ani je double kill. Ani prostě single kill, nebo jak se tomu říká. Tak to byl velice efektní pohyb, double kill. Triple kill. Ty se na mě tady nebudeš vyskakovat. Stačí, když pak já vyskočím na tebe a jsi totálně v koncích. Jak jsem tady sakra nemohl ztratit žádný zdraví. Šílenost. Ano, tady pak moje další věc, musím hledat doupata. Tady jsou taky různě po Římě schovány. Takže jdeme tam. Teď je to povinný, pak je to už nepovinný. Vykřičník bliká a zase můžeme běhat. Výborně. Nevím teda, jak by se mohli běhat, můžeme mlátit třeba. Tak jsme tu. Takže jdeme na parkour část. Takže jsme během 8 minut. Blbost. No, fakt se mi to nepovedlo, když jsem to hrál poprvé. Ani se o to nebudu nějak snažit. Že to je poměrně složité. Aspoň pro mě to je složité, protože prostě jumpy, chápete. Takže Neronův zlatý palác. No, že by byl zrovna nějak zlatý, to se říct nedá. Takže tady vidíte, máme nové možnosti pohybu. Skočíš tam, Ezio? Skočíš tam, dobře ty. Že třeba už mi to teď pojel líp a třeba to do těch 8 minut dám. Což si teda fakt nevěřím. Tady ty páky jsem nikdy nepřišel na to, jak fungujou. Co to dělá? Jo. Jedna fontána. Takže na druhé straně další. Takže jdeme na to.
Výborně, výborně, Cio. Fontán number 2. Tudy asi. Vypadá to tak? A kudy teď? To je otázka. To je dobrá otázka. Tam není žádné záchytné místo, takže možná sem. Já už jsem byl, ale ne. Nadějte se, že mám jít znova. Že se musím dostat tam. Že tady, tudy jsme asi nalezli, ale... Kde pak? Jsme na druhé polovině. Ecio, skoč tam, dobrý. Ještě jednou si poskoč. Zatáhněte za tuhletou páku, která absolutně nevím, jak funguje, protože vy vlastně zatáhnete na jednu stranu a pak ji vrátíte zase zpátky do původní polohy a ono to něco udělá. No, hodně zajímavý. Čekej, skočíš tam, doufám. No, dobrý, doufat můžu, ale realita je jiná. Doufám, že zase nemusím to celý obcházet, protože to vypadá, že fakt musím. To je přesně důvod, proč jsem to předtím nedal. Prostě faily, že jo? Jak jinak? Teď trochu zazlobila kamera, ale ne až tak moc. Hia! Zhůru, ještě víc zhůru. Tak, tam. Jo, takhle. Hop. Takhle. No, co teď? Jo, aha, takhle. Obklikou to musíme vzít. Takže manipulujeme. Tak co se stane teď? Nejpadá to jako moc stabilní. Co jsem říkal? Prozkoumejte prastaré ruiny. Dobře, jdeme prozkoumat prastaré ruiny. Takže to zkusím trochu bezpečnější cestou. Dobrý, je to bezpečně, tam voda. Takže jdeme po vás. Jdeme po vás. Však kde jste? Jste, tady jste byli někde. No dobrý, nebudu to řešit, radši půjdu dál. Co je zde? Zde je velký pohár. A to je asi tak všechno. Tady někde musí být nějaká páka, nebo je co se otevírá tady ty brány, to nejsou dveře. Jsou brány, to jsou prostě brány, s nimi si neuděláte. Obrazy, pohár, co je tady? Prázdný rám na obraz. Druhý prázdný rám na obraz. Tudíž nic, co bych mohl použít. Tady nic, vůbec. Tady vlajka borčů, to si vemu. Až se teda dobře namířím na pohár. Tak. Nevím teda, co vlajka borčů dělá tady, jo, ale... Očividně jsem někdo dal. Co třeba tady? Tady to vypadá tak nápadně. Aha, a není tady absolutně nic. Třeba tohle? Ne. A není tady ještě nějaký jiný otvorku, kdybych mohl vyrazit směrem tudy. No, jestli se tohle teda považovat za směrku, kdy bych mohl vyrazit, což teda je nepovažuju. Tohle je druhý důvod, proč jsem to nedal. Ecio neumí plavat pod vodou, že ne? Ne, no teoreticky umí, ale jenom takhle. Že nepotápěcí scény tady nebudou. No. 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 To je můj problém, tady myslím, určitě musím někde přeskákat, něco prostě udělat. Jasně, že tady něco musím udělat, ale mě nějak uniká. Co tady musím udělat? Tam je nějaký kroužek.
Vidíte tady něco? A kdybyste viděli, tak mi to asi říct nemůžete, protože úplně vidím, jak prostě úplně všichni, co se na toto video dívají, tak přesně ví, co mám dělat. A jenom já to nevím. Je mi to úplně jasný. Třeba z poháru někam můžeme skočit třeba. Takže teda kam? Protože nikam. Nebo z tohle poháru. Jo, hele, tohle to vypadá celkem nadějně. Já na to přišel. No jo. Já na to přišel. Což je dobře. Může se zachytit, ano, může se zachytit za ten kroužek. Z toho teda tak to je fakt velký zabiják. Je to samozřejmě velký zabiják. Jak jinak, to o něm všichni ví. Tak tady toto je novinka, myslím v Brotherhoodu, právě tady ty věci. Tak jsme v další, tady místnosti. Tady je zase z poháru. Jo. A uděláme takový kombo. Kombo pokračuje dál. A pozor, dámy a pánové, dokázali jsme tuto pasáž úspěšně vyřešit. Tady je pouze páka. No ta už, tu už chápu trochu víc. A tady je obrovská socha. A něco, co nevypadá vůbec dobře. Automaticky se rozvěcující světla, to nezní dobře. A tohle to taky nezní dobře. Tak víte, další vlastně parkour část. Takže jdeme na ní. Nemusel být takový problém. Vůbec skočíme tady ty soše na hlavu. Sochám nejspíš nevadí, když jim skákáte po hlavách. Jen třeba když jim holuby lítají na hlavy, to jim taky nevadí. Takže proč by měl vadit, když jim ještě skočí na hlavu? Za chvilku bude končit part. Já si pak nahraju ještě jeden. Ale v tomhle partu chci to určitě ještě dokončit tady to. Aby to bylo nějaký ucelený. Aby to nebylo nějaký roztahaný. To jsem možná udělal úplnou kravinu. Ne, neudělal jsem, já jsem se vlastně dostal přes tohleto. Jasně, chápu, takže tenhle part možná bude delší. No, když to je delší, tak půl hodiny. Nevím, jestli to je přímo delší. Hodně mých partů má třeba půl hodiny. Špeci říkám 25 minut, takže vždycky to vyjde na půl hodiny. Což je demence. Takže to znamená, že už se blížím ke konci, že? Ano, mám 4 vteřiny, už jsem to zase nedokázal. Ano, plná synchronizace se selhala. Sorry, já to fakt nedávám. Vím, že jsem úplná lama. A my jsme se prostě zdrželi tam. V té místnosti. Jsem prostě nevěděl, co mám dělat. Tam je vlajka Borgu, to mě teď fakt nezajímá. Mě spíš zajímá tohle. Co pak je tu? Místnost. A taky? Nějací divocí lidi. Save point, super. Výborně, takže kudy vlezeme nahoru? Kudy vlezeme nahoru? Nic složitýho. Pohár vedle, nevadí. Jakoby se nic nestalo. Jakoby se vůbec nic nestalo. To jsem fakt měl udělat? Myslím, že ne. Vlastně až tady mám asi vylíz nahoru. Tak. Teď tudy. Teď tudy. Teď pozor na druhou stranu. Ne,
Na druhou stranu očividně ne. Takže druhý pokus. Jdeme na to. Tudy. Na druhou. Ezio. Podle mě tam musíme jít na tu druhou stranu. Akorát Ezio by se nechce jít na druhou stranu. Co jiného tady máme se tak dělat? Nebo tam, nebo tam, nebo tam? No, tak. Výborně. Jakoby checkpoint, kdybych spadnul. Výborně, teď tudy asi. Tamhle je nějaká truhlička, kterou určitě chci vybrat. A nevím, jak se k ní dostanu, tudíž já prostě jdu. Abych to zbytečně nenatahoval ten part. Hele, jsme tady. To je tady vlastně nějaký fight, podle mě. Takže si připravím svůj meč. 100% tady bude fight. Co jiného taky může tady být. Akorát jak vidím, tak se ještě musím dostat nahoru. Což by mohlo jít teoreticky tudy. A nebo taky ne. Nebo po těch slovech by to taky mohlo jít. Nebo tady, kdyby... Ezio, dobrý. Přesně tak. Teď asi tam. Nebo ne? To je blbost, ne? Tam, už vím. Dobře, a tak to určitě nebude. No tamhle. Kam jsem až běžel. Dělej. Hop. Zdržuješ to akorát tenhle part. Tak počkej, jak to jsem předtím udělal? Nevím, jak jsem to předtím udělal, a předtím jsem mi to udělal úplně normálně. Takže bych udělal něco, co jsem neměl udělat. Jo, takhle se to měl předtím udělat, předtím asi Ezio měl víc síly, nebo já nevím, proč tam skočil. Ale po druhý už to odmítnul. Takže teď musíme asi skočit, jo, takhle. Ano, to je přesně ono. A teď takhle, ne, ne, to není ono, to není ono. Dobře, to se nepovedlo. Nevadí. Tudy, tudy, tudy. Pak vlezeme tudy a tudy. Tak teď naopak tudy. Tak, tak. Touto cestou. Teď určitě spadnu, doufám, že ne. Doufám, že vidím dobrou cestu. Vidím dobrou cestu. Teď na kterou stranu? Tudy. Tady páže, že bude víc jumpů. Tudíž tudy. Checkpoint číslo 2. That could help if I fall. No, tak bude trochu delší ten part, no. Možná i přes půl hodinku. Doufám, že vám to nevadí. Vám, který mají rádi. Můj let's play Assassina tímto určitě vadit nebude. Počkej, co teď, jo? Aha. Po sloupech. Takže zatím nevypadá, že by se chystal nějaký fail, neuzat, když tady máme další checkpoint. No, nevypadá to moc stabilně teda. No tady možná spadneš, protože já se s tebou bojím skočit tam. Dobrý. Nebylo to přesně to, co jsem očekával, ale svůj účel to splnilo. Ezio nespadl dolů a může pokračovat dál v cestě. Ještě pořád dál. Pořád. Ano, tady už jsme na konci. A žádný fight. Nečekaný. Tak kde jsou všichni? Ratcheta, tyjo, co je poklad? Ratcheta, největší poklad. Ratcheta, další největší poklad. Tohle vypadá mnohem líp, ale to se necháme až na konec. Ratcheta? Ano? Každopádně tímhle tím si dost vyděláme. Uvidíte se, jak ty floriny naskakují vlevo dole.
ještě tady je jedna truhlička. Tak vypadá to, že tady ty mají raději rajčata. A tady, podívejte se, co se tady nachází. Hormonu světek číslo jedna, pokud byste chtěli si to přečíst, tak si trochu povzněte video, doufám, že jste si to přečetli. Tak. Jdem ven. Tak, dokončili jsme tohle vzpomínku. Sice ne tedy s plnou synchronizací, ale to nevadí. Důležité, že jsme ji dokončili. Tak, zbroj je rozbitá. Zase není rozbitá. Rozbije se, ale ne teď. Doufám, že to bude co nejpozději. Samozřejmě. A tímto zakončíme dnešní part. Aha, tak ještě ne. This band of false pagans has been terrorizing the city for months and driving the people into the arms of the church. Quite convenient. Exactly. I believe the Borgia are supporting them, but proof remains scarce. That is why the letter is so important. Here it is. I hope you can break a cipher. Cazzo, another encryption. This one was supposed to be legible. They are transmitting them using a code sheet. Without it, we have nothing. Sometimes logic is not the only way to win a war. Antiamo, you said we had allies in this city. Bring me to them. Follow me. Takže výborně, dáme pane, to zase dám až v příštím partu. Takže pokud se to nejrychleji další, dejte like. A hej, pane, to vidíme se za někdo jako zbyt, protože podívejme, jak byly videa.